Dobrý den, vážení příznivci kanálu Nirasa a Eiffelandia TV. My vás Ahoj, vítáme. ahoj. Ano, výborně, Nirasa vás taky vítá a my vás vítáme u dalšího dílu. Nevím teď z kolikátého, asi čtvrtého, že? Čtvrtého, jo. U čtvrtého dílu, pokud nám naše paměť nelže, z CZ Grafik. Máme tady mapu, která je random mapa, takže vlastně každý si může zabrat jakékoliv město, i kdyby Nirasa chtěla, tak si může zabrat i můj Tanval třeba. Jo, to je kdyby, fakt. Kdyby chtěla, takže to hrajeme zase v opečovaný verzi JGRPP, což znamená, že vlastně můžeme sdílet naplno infrastrukturu tak, jako to je ve skutečnosti. Takže de facto naším cílem by mělo být, Niraso copak, mělo by být vybudování třeba jedné železniční sítě a tak dále. Ano, fungující sítě. Tak, některé tratě bude mít ve vlastnictví Nirasa, některé tratě budu mít ve vlastnictví já. Ano. Takže tak, dvě takové společnosti uděláme, které si nebudou konkurovat, které si spíše budou vlastně spolupracovat spolu. Není to žádný závod, je to jenom čistě vlastně pro naši zábavu, takže vy víte, že my nikdy s Nirasou nesoupeříme, hele, ty vyděláváš víc, já míň, a tak to u nás nehledejte. Ano. Takže tak. Je to jenom taková kratochvíle, že jo? Jo, přesně. Tady jde o tu zábavu, o pobavení vás jako našich diváků a plus o naši zábavu, takže tak. No a já jsem tady prodloužil krásně tu dálnici, kterou jsem začal budovat vlastně v minulém díle, tak jsem ji už dokončil a vede až vlastně těsně k tomu, průmyslovému areálu, se dá říct. Mm-hmm. Jo, takže je to úplně suprově, protože když se podíváte, tak tady je tak plynulý provoz, že to dál nejde. Že tady je tak plynulý provoz, to je hrozně. Nic se nikde nezasekává, no, že jo, přesně, je to super. Akorát tady no. Uděláme tohle, protože jedna z cisteren se musí tady otáčet a jede potom zase zpátky, tak aby nemusela jezdit přes ten most a to. A ta druhá se zase tady otáčí a tady překládá, takže. Jak to, počkej. Jo, vy nepřekládáte, tady ta tady překládá, jo. A autobus nám tady jede krásně. A teď náklaďák ho chtěl předjíždět do zatáčky. No to je prase. Ježišmarja. A mně se zdá, že tam někdo před nějakým časem, je to tak 3-4 měsíce, nevím, že se ptal právě na to předjíždění těch aut na silnicích. No. A on to tam opravdu jako dal, nebo že to tam prostě změnil, že to opravdu jde jako předjíždět. Aha. Třeba v zastávce. Dopravní chaos na D1. Dopravní chaos. No, už mám napůjčováno zase 19 milionů, že jo? No, já jsem se dívala, no. No jo, když těch peněz není nikdy moc, no to je. No ne, no, tak 20, já tady 20 milionů máš a já mám 9, ale taky jsem to zvedla teda, no. To povracím, ale já jsem potřeboval tady hlavně napojit tu dálnici co nejrychleji, protože jsem tady zase udělal objízdnou trasu a teď jsem ji zase zničil, že jo. No a teď jsem tady zničil i tramvajovou kolej, že jo.
co si ty mezi tím udělal? Jen tady lítala, běhala, skákala. Co? Co jako co si myslíš? Udělal? No, teďkonc tady připravuju napojení těch dvou železných dolů na železnou rudu. Jo. Tak si to tady připravuju, jakoby, že to napojím a že mě bude jezdit i nákladní vlak po koridoru, ale otázka zní, jestli to dneska jako zvládnu udělat, protože moc peněz nemám, jo, takže jedině si budu muset půjčit a budu tady muset udělat kombinovanou dopravu, že mě sem bude jezdit, budou jezdit i auta, protože ty doly jsou od sebe docela daleko, takže mě to nevýjde na sloučení stanic jako takový. Jo, jako jak jsme to vždycky, jak se to vždycky slučuje, tak mě to prostě nevychází, že to je moc daleko od sebe, takže já to udělám jednoduše. Já tady budu jezdit s autama semka k této stanici a budu to překládat na vlak. Což je taky taková zajímavost, že jo, která se dá dělat jako z Brašín doly. Výborně, už to tady máme. Z Brašín doly a teďko to bude složité. Já tady nemůžu mít tohle zarážedlo, protože tady bude silnice. Jo. Mně se líbí, jak se vždycky měněj většinou, když stavíš silnice, teda pokud to není do kopce, jak se tam udělají třeba ty sudy a ty... Ano. A ty jako hromady, že to je ve výstavbě a tak, to je taky dobrý. To je pěkný, no. No a jinak, co jsem udělal, když jsi tady nebyla ty, vyřešil jsem tu, míchačku jsem prodal, protože se to nevyplácí provozovat míchačku. Má prostě malou kapacitu, je to něco jako AB, je prostě 10 tun a tím to hasne, což se ti nevyplatí. No to se nevyplatí, tak, to je pravda. A teďko právě tady jsem se přesunul nahoru ke Zbrašínu a chci zajistit další přísun železný rudy a koupil jsem taky novou Tatrovku na tu ocel. Ne, liasku, kontejnerovou normální jsem koupil, takže já jako vydělává mě to slušně, jo, ale mohlo by být líp, no. Asi tak, jako ti. Tak, jinak. Tak mohlo by být líp, ono by mohlo být i hůř v podstatě, že jo. Chtěl jsem tady předělat nádraží ve Zbrašíně, jako dát jim tam ty přístřežky a tak, jo, aby to vypadalo trochu líp. No a oni mě odmítli vydat povolení, takže... A je, aha. Protože mě nemají rádi. Jo. Jednoduchý. Co si to dovolujou, nemít tě rádi? No. A zase už 900 tisíc. Výborně. Trošku povracím půjčku. Protože teď se spíš jenom kochám, tak povracím půjčku. No a teď už jsem zase v mínusu. No. Dobrý, no. Povracel jsem trochu půjčku a stejně mě to srazilo pomalu ke dnu. Tyjo, hele. Sharing infrastrukture income nic, protože nic nemáme, příjmy silničních vozidel 3 miliony něco a
příjmy vlaků 3 miliony něco, no tak jako vlaky trošku zaostávají, no. Aj, aj, aha. A teďkonc to minus 200 tisíc, tyjo, a přitom jsem splatil jenom půjčku. No, to... tak to je teda pěkně. No já doufám, že ta železná ruda jako vydělá. No mohla by, mohla by. No ale bude to trošku díl trvat, než se naplní, no. Nirasa.eiffel.cz.tr, cože? Ty se tak jmenuješ? Ano. Protože když se to automaticky ukládá, tak se v tom aspoň vyznám. Co je co? Protože máme vlastně skoro společnou společnost, ne? No, skoro, no. Až na to, že já jsem se rozrostl. Jo, ty ses rozrostla, výborně. No. Cestující? Ano. A už ti tam něco jezdí? Teď právě dávám dohromady vlak. No vehicles. Ano. To píše. Tak nějak. Já jsem zas v mínusu, tyjo. Co dělají ty auta? No nic, flakaj se. Asi jo, no. Chtěl jsem stavět lokálku, takhle budu stavět velký kulový teda, jako. Jo, už 500 tisíc v plusu. Já jsem právě pustila ten jeden vlak, ještě teda to pak cestující, žádná slava, no nemám peníze prostě, víš, takže tady se podíváš do Vyškov. Veselou krávu a nějaký základní vozy. No jo, zatím jo, já potřebuji teď vydělat peníze. Za parní lokomotivu, že? No to je nějaká dieselovka nebo motorovka, nebo já nevím, co to je zač. Hele, ty jsi ti otočila. Máš tam obráceně návěstidlo. Jo, jo, počkej. Takhle ne. Ne, ne, jeď zpátky tak správně. Ale ty máš strašně daleko to nádraží od města. Mám, ale já to potřebuju. To nevím, jestli ti to bude vydělávat. No nebude, ale já to potřebuju tady to, udělat. Jo, tady to v tom druhém městě, jo, tady v tom Skuhrově. A tu to máš, já tam tu to máš na návěstidla. Počkej. Já tam potřebuju postavit, co je? To, jo, takhle, tam je nějaký ten blázen. Co to máš za návěstidla, Niraso? Co to používáš? To jsou ty klasický cestáky, nebo ty základní? To jsou ty horní z toho horního řádku. Z horního řádku, ty první hnedka? Obyčejné no, návěstidla. Obyčejné návěstidla. Jo, jo. Jo, ale ten region, ten průmyslovej, no. Ten se mě poved. Na to jsem pyšnej, jak no jsem to tam jo. Udělal to město a tam se to povedlo. To byla dobrá náhoda, že tam bylo tolik jakoby těch možností se uplatnit. Mm-hmm. A teď přemýšlím teda, který
ono to pojede jakoby i po tom koridoru, takže já bych potřeboval co nejrychlejší rušení na to dát, no. Jo. Dát tam albatrose. Hele, 120. No jo, ale 2 miliony to stojí a... No, ano. A jako, to je prostě hodně, no. A je určený na rychlíky, to by mě dali. Zelený Anton, taky 111. No tak ten albatros by byl jako nejlepší, no, ale je to zase pára, no. Taky jsem se zhlídla v některých těch lokomotivách, jsou krásný, ale stojí prostě šílený peníze, který nemám. A v roce 2004 jako to pára už nejezdila v pravidelném provozu. Já si musím něco málo půjčit a potom to zase začnu vracet, protože já potřebuju ten vlak a já tam dám prostě brejlovce, ten je nejlepší. 11 000, něco. No, žádná sláva, ale na to, že jede takové, hele, myslím, druhý okruh. Dočkej času, ono to je. No. Potom si budu moct dovolit lepší lokomotivu, víš, a... No, třeba brejlovce, viď? No, viď, a větší tyto vagóny, já lepší tady musím třeba, dát tak. Přeložit, jasně, ono by to jinak... Tady, abych pořídila už další autobus. No, vidíš to. Pak, že krachneš. Ne. To vidím. To jsou černý scénáře, co? No. To mi povídej. Ty jo, no tak to se mi hodně zvedá. To za chvilku budu bohatá, člověče. O, je. Cestující. Zase začnu ztrácet já. No. Ten tady naložil úplně všechno. Jo, ty máš dobrou náladu dneska. Jo, já mám vždycky v pondělí dobrou náladu, když mám volno. Aha, jo. Myslíš si, že mě stačí peníze? Nestačí, protože... No tak to je normální, že ti nestačí peníze. No. No, 810, hele, ono už je několik jakoby těch modernizací, že jo. Ano. Počínalo to tou Esmeraldou, jak jsem ti o ní říkal, nevím v kolikátým díle. Myslím v tom druhým nebo tak, jsem říkal o té Esmeraldě, že to bylo vlastně jakoby předchůdkyně ty regionovy, že jo. Aha. Ale bohužel tam došlo k tomu, že ona byla prostě nevyhovovala. Jo, potřebám železnice. Prostě tam bylo nějak to, že oni udělali jenom ten řídící vůz, a ten hnací upravili vlastně jenom jednu kabinu, tu druhou nechali v původním tvaru. Jo. Aha. No a že tam nebyl možný jakoby průchod za jízdy, myslím, mezi vozama. Teď nevím, aha, jo. A ona potom šla na ten cyklohráček, že jo, jak jsem říkal, ta Esmeralda, no a potom vlastně minulý rok oni, protože o to byl zájem, o ten cyklohráček, že jo, to je vlak pro děti, že jo, jsou tam hry a tak podobně jako pro děti. No a tak byl o to zájem, no tak přidávali vozy přidávali, že jo, a potom zjistili, že jim prostě Esmeralda na to nestačí. Jo. Protože
protože je prostě slabá. Ona má jenom asi jednu hnanou nápravu, myslím, nebo něco takového tam bylo. Jo. No, no, tak. Já taky, no. Já si myslím, že já taky. Akorát, že teď momentálně, než se člověk rozkutálí z toho. Člověk se rozkutálí z toho, jo? No, z toho dna, rozumíš, no, než se odpíchneš, tak to trvá prostě, no. No, jasně, no. To máš pravdu, no. Tak tomu říkám, že se pořád kutálím tak někde na dně a furt ne a ne se odpíchnout, že to zkouším a zkouším a zkouším. A jasný. Je to takový. Chápu. Chápu. No, já doufám, že se mě někdy povede splatit celá půjčka, no. No, tak snad jo. Někdy. No, snad jo. No, já mám 2 miliony, ale 2 200 000. No, já a bych hodnotu potřeboval, společnosti aby ta 5 milionů. Ropa jela konečně. Aha. Ještě nejela, ale železná ruda už jela po druhý. Jo. Mm. Vidíš, jako kolikrát já třeba takhle něco postavím, potom tady sedím a hledím, kontroluju, jak to funguje, abych se vlastně dozvěděla, jak to funguje, abych příště neudělala stejnou blbost, že? Jakože na krátkou vzdálenost pošlu dlouhej vlak a potom mi prodělává těžké peníze a je to zbytečné, že jo? Jako tam jsem poslala na to uhlí, to spíš mě mělo napadnout, že jsem tam měla poslat nákladňák. A jenom jeden. Takže už se zvedá. Moje hodnota společnosti roste. Kde mám vůbec to ředitelství? Tady. No jo, už vypadá dobře. Už vypadá líp, než vypadalo předtím. A ty máš ředitelství, ukáž. No tak ty máš lepší. O trošku větší, no. O trošku větší. Protože když to automaticky ukládám, víš, jako klávesovou zkratkou ve hře třeba, už hrajím dlouho, tak nechci přemýšlet potom, je tady ta je hra tahle a ta hra je tamta a kterou vlastně máme s tím Eiffelem, že prostě hledám, než to najdu. No, takže prostě jsem to takhle nazvala, je to jednodušší, protože to je jenom stejně vnitřní název, bych řekla. Protože to hrajeme my dva, že? Budeme spolupracovat, takže je to fajn. Most. Hele. Ne. Mají v Mostě hlavní nádraží? Asi jo, že jo? Možná jo. No, já si myslím, že asi jo. Třeba někdo napíše do komentářů. Třeba jo. Tak. A jaký tretě ty si stavěl vlastně teď? Já jsem rozšířil. Jako druhý. Já teďkon jsem rozšířil zase lokálku, jsem chtěla rozšířit, no tak jsem rozšířil lokálku. Hele, ta ropa ještě nevyjela. Aha, betonový osmdesátky tady vidím. No. Už má prodělek minus milion, tyjo. Přes milion. Tyjo, no tak to je teda hodně drsný. Ne v cehle, jako. To existuje reálně? No tak jsou to ty český asi názvy. No. Že jo? Jo. Z celé republiky. No, takže já jsem jakože spokojenej, no. Jo. To já taky celkem plus minusově. 48 000 to dlouhé vsi, to zboží vydělává.
Akorát tenhle ten rychlík mě teď zatím prodělává, protože jezdí furt za tím osobákem, no. Jo. Mě to dřevo na některých mapách vydělává strašně peněz, ale tady na té mapě teda se moc nechytá. To je takový... No, přemýšlím, že bych to zrušila, protože to je... Prodělečnej podnik. A zase v mínusu, tyjo. To je hrozný. No, no. Hele, ropa už dojíždí. Jestli se chceš podívat, tak se pojď podívat. No. Už dojíždí. Kde pak? Do Kosov údolí jede a je to tam dole, jak je ta dálnice. Aha. 143 tisíc jenom. To moc teda není. To teda není moc, to je fakt. No nic, já bych to tady ukončil pro dnešní díl. Jo. Já tady mám tedy, já bych to ještě zrekapituloval, co jsem udělal. Já jsem tady udělal, oživil zase další doly, další průmysl, vlastně ropnej vrt jsem oživil na ropu. Potom jsem prodloužil tu lokálku do dalších dvou měst, takže by se měl mít o něco víc cestujících dřív nebo pozdějc na té lokálce, takže určitě si myslím, že jsem udělal kus práce. Zmodernizoval jsem ten Tanwald, jezdí mi tady rychlík vlastně a osobáček mi tady jezdí po koridoru. Plus Aha. ještě ty nákladní vlaky, takže už to tady je takový trošku. No a co já jsem udělala, tak to bylo trošku vyvážení, začnu od konce teda, tak jsem zrušila tady tu trať na dřevo, protože to je fakt zbytečný úplně, totálně. Já ty jsi to tady vybombila. Jo, to jsem zrušila, protože je to zbytečný. Víš, a nebudu to vůbec tady provozovat, to dřevo, protože to je na houby. Mm-hmm. No a tady to taky zbourám, ať to tady nepřekáží. No a udělala jsem tady trať, začínala jsem tady v Podolí, přes Vyškov, do Skuhrova zatím. No a potom budu pokračovat tady po těch větších městech, s tou civilní dopravou. A potom jsem chtěla tady zprovoznit to uhlí. Nebo takhle, zprovoznila jsem to uhlí. A zatím teda, co já vím, tak ten vlak vydělává. Kde seš? Tady seš. Kde pak? Vydělává. Kde pak je to tady Libušín údolí, uhlí, teda Libušín. A vozí to do elektrárny. Tak ten vydělává teda. A autama to vozím, jedním teda Tatrou to vozím. Tady se to překládá, tady na té stanici, takže tady toho uhlí potom je tolik, že ten vlak vlastně... Jo, a tady máš Libušín, ne, Libušnice. No, že tady vlastně i ten Já hledám nakladák tu elektrárnu, vydělává. Víš? Jo. Elektrárna, uhelný důl Libušín... Jo, a tady je ten Libušín Vyšina, no, to je ten... Ježiš, co tam máš za lokomotivu? Já z toho nemůžu vždycky. Rok 2004 a... Já to beru podle ceny, já to neberu podle výkonu, víš? No, jasně, no. Protože jak nemáš prašule, tak si nemůžeš vymýšlet, jako, no. Zatímco kecáme, tak už mám pomalu 2 miliony, tak zase něco vrátím, nějakou půjčku. Tak to vrátím. 18 milionů 450 tisíc dlužím bance, takže tak, já si myslím, že se nám to krásně rozrůstá, já tady mám dost cestujících v této aglomeraci vlastně, tady jsem udělal i krásnou dálnici, kde nám jezdí docela bohatý automobilový provoz, takže by jsem ve zkratce řekl takhle k tomu asi by bylo všechno. Jo. Jsem toho asi neudělal.
Pořídil jsem nějaké nové vlaky, to znamená hlavně na tu ropu a železnou rudu, tudíž sice nevydělávají, ale zatím chtěl jsem to tady trošku oživit, aby tady bylo té ropy víc a tak. Přece jenom je to docela znát, když vám tady vlastně přivezou ropu navíc. Tak jo, tak ahoj, ahoj. Ahoj.